Lukáši, no. Winklebauer, mm-hmm. Prosím tě, nespí, no. Bude se natáčet, nech toho, hele, podívej. No. Nějaký vtipnej, ne? Jo! Pane bože! Co se tam děje? Ty vole, není tady ten zámek, kurva. A čem to teda jak má spočítat? Jenom, že jdu a prostě tvářím si k sobě. Ještě někam si nalehli. No. Ukaž, jak můžeš dělat zombie. Jako, čekej. Jako, a jenom jít, jo? No, jenom. To máš moc energie, správno jsem jí do toho nedělá energie. Promiň, já jsem to ještě nikdy nedělal. My to známe. Tak to... Obyl. Vedle. Ty vole, to ty sousedí, už se poseru. Jaký dopad. Už se stalo. No. No, ale jak bude skákat, to skočí. No, on přeletí, přeletí, no. Čaký ty chole. Jak je u ní? Ty jsi mi ho ožral. Mám čas na jiné věci. Což je problém. Bylo dobrý, kdyby se teď prostě vysunul jenom ten samopal a šťouchl ho do slabin. Jo. Kde je můj tučňák? Pořádně, na straně. Kde je můj tučňák?